Zdravím všechny pařeny, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar, vítejte u další epizody našeho playthrough Super Meat Boy. V minulém díle to se postarali o nemocnici a v dnešním díle zkusíme tady zmlátit tu sůl, tu továrnu, respektive na sůl. Takže se do toho můžeme rovnou pustit. Jo, ten už nelítá, takže se byla s ním Mary Poppins, pokud se nepletu. On jí ohlodává, hej, nech jí tu kytku. Šere kytku, to ještě No. Dobře, Meat Boy, musíš tam skočit. Jo, tohle je taky dobrý. No, už tam běž, dělej. Držuješ. O, ta sůl mezi nima. Sakra sůl. Tak jo, jdeme na to. No, je tady první level. Máme si Meat Boy. Tak jdeme prostě pro bandáž, ne? Jo, máme grade A+. Super. Tak, tady je mandáž taky. tam je dole. Tam bych chtěl nejdřív ukázat, víte? Tak. Hua, už jsem se bál. Jo. Máme bandáž. Jo, je tam. Ale nemáme A+, to bude trošku složitější. To je opravdu tenhle level. Jo, teď docela svištím, už ne. A, jo, máme A+. Máme to je on, to je ten rychlopás, co jsem chtěl o něm mluvit. To byl on. Tam ne. Je, má. To je docela pěkný, ty jo. To podařilo. Tam ne. Tam vůbec ne. Tam to teče za sůl. Nebo sype se, respektive. Přímo do soli. Proč se mu nelíbí sůl? Ne, musíš tam přistát. Já takovým tom, jak to z toho se sype, nebo... Bylo taky hezký. Ale nebyl to úplně můj účel. A tak, dost. Tak, teď to uděláme normálně, už nebudem tady taškařit. Vrchem. Počká, to je vypadá zajímavý moment. Hej, to mě zajímá, přiznám, takže... A předtím to bylo lepší, a tam ne. Vrchem, jo, to by bylo úplně nejjednodušší. Ale myslím, že asi ne. Počká. Hop, ne. Ne, vypátrat, to není možný. S tím to šlo. No, to je nízko. A to je sůl. To byla nízká, tohle je sůl. No nic, prdím na to, nebudete zkoušet, zkoušet, to můžu jindy. A jdeme rovnou na to, doděláme to. Dobře, já myslím, že jsem to chtěl už dodělat. Ale asi ne, asi ještě ne. No tak. Tak, a dobře. Teď už se soustředím pekelně a budu to dělat normálně v klídku. Tak tohle je hnus teda, tady musím skákat o hodně dřív. Ty budeš tak slaný. Nikdo tě nebude mít rád. Ani já nemám rád přeslazený maso. Přeslazený, no, sůl, sladit. Jasně, no, Fime, tak dneska jedeš teda, musím říct. Myslím tím, že smrdím. No jo, to je bezva. Tohle předtím bylo tak jednoduchý. Oni mi to stížili nějak. To není možný. To není možný přece. Takový jednoduchý level, ty, a já ho takhle kasím.
Tak. Se nebudu přesně patit furt. Ačko, prosím, jo, děkuju. Tak, tuto banáž bohužel nemůžeme zatím vzít, ale v pozdější fázi tohohle levelu budeme moc. To respektive tohohle chapteru, týhle kapitoly budeme moc, takže se k ním ještě vrátíme. Já, tam je klíč vlastně. To barzo. Pusť mě. Jsem zapomněl na klíč. Tak. Nevím, jestli tohle je zrovna ta warp zóna, ve který získáme toho panduláka. Nejsem si tím teda jistý, ale myslím, že byla až dál. Tohle bude zase jenom nějaký bláznivý skákání. Jo, to je tohle blbý skákání. Jo, aha. To je tohle blbý skákání. Stejně budeme tady potřebovat toho dvojskokana. Protože tohle bandáž nesebereme jinak, bohužel teda. Takže, ale zkusím to samozřejmě dodělat teď z tu warp zónu. Ne, nedodělám, ale zkusím to. Zkusíme to, ne, dobře, tak to zkusíme trošku jinak. Jo, přistav, ne, jo, dobrý. Dobrý, fima. Tak, máme poslední pokus. Na buchví, co tam bude. Fakt tohle je moc krásný, hele, ta bandáž by možná šla vzít. Viděli jste, jaký to byl kousek? To byl ochlup, mám jít bojů chlup. Dobrý, máme aspoň jednu bandáž teda. Takže musím si pamatovat, že tady ještě a tady nám chybí. Ale to nebude trvat tak dlouho, takže je to dobrý. Ne, tam není, pojď, tam mý byli. Sem. Myslím, že nestihnem. No i když jsme se to docela zkrátili, povedlo se to teda, mě to překvapilo osobně teda, že se mi to povedlo. Tak, co je tohle? Ježišemaria, to je tohle ta výtahovka. No, tadle. Tak, pojď. Jdem na to. Brr. A plus, děkuju mnohokrát, to bylo správný. Tak, tady máme další warp zónu, ke který se zatím nemůžeme dostat, nebo respektive můžeme, to bychom mohli udělat. Není to naštěstí ani tak těžký, ale nejdřív se pokusíme, aha, tak asi ne. Chtěl jsem říct, že se pokusíme o Ačko. A aha. Jsme se pokusili a bylo to dobrý. Takže jdeme na warp zónu. To znamená, že my si musíme změnit charakter a vezmeme si Jill. Tak, teď to bude taky teda trošku na čas, ale už ne tolik. Takže musíme dělat takovouhle fičurku. Tak, super, jsme tam. Tak, máme tady další warp zónu. Tady myslím, že je Ogmo. Myslím, že tady zrovna je Ogmo. Ale nejsem si tím jistý. Ne, tady ještě Ogmo není, až v další warpu. Filfish, to je taky moc pěkně, ale tady myslím, že můžeme mít jenom mít boje a tady jsou pěkně hnusný bandáže. Ještě hnusnější, než bych se někdy myslel, že tady jsou hnusný, no to je ono, to je podporný. Hele, sebral. Tak to mě dost překvapilo, na poprvý, cítím se dobře, děkuju. Tam ne. Tak. No a tenhle level taky moc pěkný. Tam nějaký bandáž. No tak. Tak to zkusíme znovu. No a pak naštěstí tam, když tohle to už zkazíme, tak aspoň nám tam zůstane ta jedna bandáž. Tu, kterou jsme už získali, pokud to doděláme. Jo, ono to bude ještě zajímavý. Ne, dobře, získám aspoň jednu tu bandáž, pak se sem vrátím. Teď, já jsem si chtěl uložit, protože ta jedna už taky byla dobrá docela. Tak tohle už odklikám, to už jsme viděli. A teďko jdem po té bandáži. Jo, takhle, co rychlý, no. Takhle budeme velmi rychle hotoví. Tak, dobrý, tohle to snad přeskáču zase, pokud možno s jednou smrtí nebo bez ní aspoň. To je taky dobrý, jo. A teď zkusíme teda tuto, to nevím jak udělat teda, ale to by asi šikovnější, než jsem doposud. Musím teda jak to chci udělat teda. Takhle je to dobrý, ale ještě se odrazit. To by bylo ještě lepší, protože pak bych vzal
tu bandáž a už bych to nikdy nemusel, prosím. Padnu pod kolečko. A je to špatný, tam já nechci, já potřebuju tu bandáž. Chápeš to? Bandáž chci. Jsem to chtěl zmačoval a nevyšlo to. No pojď ale, bandáž. Štve mě. Tak nikoho jinýho stejně mít nemůžu. Nebo jo? Zkoušíme to. Ne, disabled. Takže v tom případě tam v té warp zóně, jak jsem si myslel, že půjdeme s Ogmem, tak asi ne. Takže to budu muset dát asi taky s tímhle tím páprdou. No, uvidíme. Teďko mě baví tato, no warp baví. Musím udělat tuhle warp zónu. To ne, že by mě to nebavilo. V žádném případě, je to super hra, ale... Dobrý, tak, opička to zvládla. Jo. Děkuji ti, mít boji. Ne. Je země z žába. Asi teda, já nevím, co to máme. Tak, v tom případě já se jdu podívat tady do té warp zóny, protože se tam musím udělat s mým bojem, tak v tom případě jsem lama. Co budeme vidět, prasněžky? Intro, nebo co to bylo? Tak. Že to nepůjde. A resume, no, to jsem nechtěl. Musíme s tím. Tak tohle bude pěkně hnusný. Ale aspoň jednou jsme odsud vzali. Tohle nedělejte, to pak musíte celý opakovat, to je špatně. Je to lepší se trefit takhle sem. Nevím, proč jsem to udělal, ale bylo to dobrý teda. Jako, bavilo mě to. A to jsem teda fakt nechtěl. Ty šmejde, ty už začínáš být pěkně hnusný. No, co jsem podíval a kde mám bejt přibližně, abych to viděl pro příští skok. Takhle znovu, ano. No. Jeby, ty tam byl. No. Tak, paní Warbzon, nebo ta, nebo ten, nebo já nevím co, tak masakr. Krásná je, no. Není tak nějaká tajná. Já to musím zpačit, nebo něco, ne. Ne. To jsem teda zvědavý. Jak mi to půjde? Já jsem to chtěl zkusit z druhé strany, a tak to ne. Dobře, tak tato, to bude super teda, zase budeme Warp Zone Challenge, protože nevím, co jinýho by to mělo být. Tam ne. Ach jo. To je blbá Warp Zone. Hop. Musím to chtěl zkusit znovu, nevyšlo mi to. Sakra, ještě jsem to tam jenom zašpinil, tyjo, místo toho, abych vyskočil. To neskočím. To je prostě ty ochlup na hlavě. Takhle je to super sice, ale... Bude to odsud? Víte. Nejde toho tam tut. To je fakt špatný, jako. To je špatný warp zóna, to jsem nečekal, že bude takhle hnusná. Budou horší určitě, ale... Tahle je teda taky exkluzivní. No tak. Takže zkusíme znovu z této strany teď. Tak zkusíme furt tamstý mi to jde. Co bude vrah, tyjo. To je špatný se mnou, tyjo. To je fakt se mnou hodně špatný. Ne. Nemožný, přece. Ne, to prdčice! Jak se mnou udělal? Pomoc. Já už asi vím, jak jsem to i udělal. Jenom je základ se tady odrazit. Ale to se mi moc nedaří. A pak nesmím hlavně jít úplně doprava. Jo, je to ono. Super, teď už jenom tohle dohrát a bude to taky dobrý. No, to se ještě uvidí.
Dobrý. Už jenom jedna. Tohle by sem mohl dát. Jo, já jsem tak šikovnej. Jo. Tak, jdeme dál. Už se zase vracíme do těch. Joj, raketky. Nemám rád. To je dokud raketky. A plus. To mám rád. Hej, netrafuj mě. Má raketka. Tich jsem A plus. Já mám takovou radost. Tak. No tak, ne, to mi to nepropadlo. Jej, bandáž. Byla tam bandáž, ale byla dost zajímavá. Tak, máme bandáž. Prostě! Máme bandáž. Tak, teď jdeme na rychlost. No, uvidíme samozřejmě, jestli se mi to povede, tak to možná zaručuju, ale... Trefil mě, šmej! Ty jsi naváděnej na co, prosím tě? Na mý boj asi. Jak jinak. Pustě! A plus. Dobrý. Tak, tohle bude zajímavý. Nepovedlo se mi. Protože tady je taky bandáž, taková trošku skvělá, teda. Neš! Vidíte jí, viděli jste jí, taková žárovka skoro vypadala. Jo, se mi to povedlo. Tak jdeme na tu bandáž. Mám jí. Oh, super, tak teď jsem hlavně umří. To už by mi vadilo. Tak. Hop, máme bandáž. Tak, teď zkusíme teda rychlost. Mám Josefa? Z Machinária? Super! Tak hlavně, že máme Pepu. Tak jsem se navíc, co umí Pepa teda. Povedlo se. Uvidíme někdy možná, co udělá Pepa! To tam ne, tam je sůl zase. Jo, tohle mě taky zabíjí, aha, no, to je taky dobrý vědět, to už nebudu teda dělat. To je jako škoda, že to zrovna zabíjí, no. Jo, tohle taky, jo, aha, jo, já si musím otestovat vždycky každou věc, koukám. To je, že bych rád teda, ale... Jo. Kolotoč, tyjo, nemám rád kolotoč. Ošklivá věc. Tady uvidíme, jak se mi to moc dobře povede. A plus, jo. Bezvadný. Já jsem málo skočil. Co? Už? Tam A plus. Jsem to trošku netrefil, ono to tam spíš nebylo teda, ale... a zvenku, ahoj! Já jsem to vás přeskočil, tyjo, no dneska teda to jde, dneska je to dobrý, dneska se cítím. No jo. Schválně, co se stane? Jo, trošku jsem si to myslel. Jo, Pojď mi neskočil. Skoč! Tam to nejde, asi jsem skočil stále blbě, ale myslím si, že to tam bude. Tlač, dobrý. A plus, tak tady si dáme chvíli pauzu. Protože chceme warp zónu, a to je teda pěkně hnusná zrovna. Už jede nahoru, už tam je. Tak. Díky týhle warp zóně, pokud teda mi si ní nerupnou dřív nervy, tak budeme moc... Mý dvojskok. Už se na něj těším.
Tak, ty samozřejmě nechápu jak na to. Jo, tohle, ale až ho uvidíte, to je strašný... No, šikulka, no, on je jako šikovnej, ale... A, umí dvoj skok, no. Bez vá. Teď nevím, jestli to byl ukazováček nebo prostředníček, ten jeden prst. Tak teď to byl prostředníček, když jsem ho viděl. Tak, máme to tady. Umí dvoj skok. Já jsem si sednul hezky na dráz, tamhle, jo. Tak. Tam ne? Tam musíme jenom skočit. To bylo moc. To bylo moc. To není zase taková prča, jak si myslíte asi. Jo. Super. No, tohle je pěkný hnus teda. O? Jí, proto prso jsem skočil ten. Nechce. Ty. No tak. Tak, je to krásný. Vidíte, jak je bošklivý ten okbo. To jedno oko větší, tyjo. Tyjo, ještě je blbý. Tam to je, pustně. Ne, tam nechci po cestě, já si to vezmu pomalý. To je pomalu teda, no. To je pomalu. Jo, tak tady to nesnáším teda. Ten díl bude mít hodinu a půl. Protože já, než se odhodlám, než se respektive nějakým způsobem uráčím to dohrát, jo, tak to bude trvat teda hodně dlouho. Tak, pojď, jo! Super, a sakra, tohle bude pěkný peklo. Ne, zase vyskočím, ale to šmejďa. Dobrý, tak tohle bude pěkně hnusný. Andzi! Zkusíme to znovu. Ono se to vždycky vyplatí dvakrát nebo třikrát. Víckrát, že ano, to se naučíte, no, díky jo, to je základ. Pak tohle se naučíte, pak tohle se naučíte se načet jenom. Část, tyhle ty hnusné lapy. Smejdi hrozný. Tak jdeme na to. Taková víceméně jednoduchá past, že? No. Tak hop, hop, jo. Tak a jsme tady. A byli jsme tam. Bohužel jsme tam byli jenom chvíli, moc jsme se tam nezdrželi. Tak. Jo. To! Už mi to ale celkem jde, co? No, počkejte si tak ještě za 4 hodiny, to už budu mít všechno. Až na ten konec. Zase bodáky, ten ne. Jak to udělal? Zase, proč mi to čas vyskočí jako nahoru šmejt jeden? Jo, ogmo, no. Ukáž šikmo. Tak, hop. Zase tyhle bodádáky. Háhá, jizli. Nemám rád žádný bodáky ve všechny. Ne, top, ale byl jsem nejdál. Když ne o moc, ale byl jsem nejdál. A tohle už mi dá, už jsem profík, jo, počká, teď mi to zase půjde. Oh, jo! No nic znamená, ani radši, abych tady ještě byl vnul. Hele, Steve! No, bohužel jiná warp zone. Máme Ogma! Tak, to teďkon znamená ale, že můžeme udělat jednu jednoduchou věc, a to je, že se vrátíme sem. A vezmeme si Ogma, aby jsme získali bandáž. Tak, tady jsou stany. Tento, tak hodnej. Tak a teď mi to stačí jenom dokončit. No, jenom. Ano, stačí to jenom dokončit. Tak, bandáž. Tak, ale teď už samozřejmě nechceme do týhletý. Kolik tady máme bandáží? 2, 4, 5. Myslím, že zatím máme všecky. Tak, mám si asi mít boje. Tak, máme jo, to je tohle ta věc. Tam je nahoře klíč. Zapomenou. Povedlo se. Máme A+. Tak, to je základ, bez toho nemůžu bydlet. Jo, a máme tohleto pěkně hnusný kolo. Uh,
No, já jsem skáka šikovnej, no. Co víc jako dodat? Jo, jo, no tak už zase pominulo moje šikovnost chvíli. Máme klíč, máme tam i bandáž, tady ho musíme akorát jenom počkat. Jo, jsem to hezky. Grade A+, krásně. Bohužel nemáme bandáž, takže jdeme znovu, hop. To byla ale ptákovina. Stačilo tam jenom počkat, ale ne, já jsem to chtěl ještě rychle, ty. Ne, zase. A já si řekl, že jo, že ne, že už to budu, ne, vůbec. Fakt, jo. Cože? Oni nějak změnili rytmus? To nedělejte. To se pak úplně mění všechno. Tak. Hop. Ne, nelaguj. Co děláš? Znovu? Teď, když se mi to povedlo? Co to bylo? Hej. Já ti něco řeknu. Já bych... Do. Dobře, právě. Mě to nebaví, vememe si Ogma. On teda není úplně takový skokaný, můžu si mohli myslet, ale... On je docela šikovný, když se to povede teda. Tak on hlavně má ten dvojskok, který si myslím, že by mu mohl zachránit krk. Takže tady nebudu muset znovu dolů. Stačí pak jenom... Takže takhle týhletý paní, počkáme než teda týhletý pryč, dobrý. No trošku jsem si říkal, jestli to vůbec má smysl. Ale jo, nevím. Tak. Tohle nechci, ale. Teď ne, když se nám zase hodí mý boj. Pěkně. Tak to ještě čipejte, no tak podívej. A plus. To je správný. Takhle se mi to líbí. Žádný výmluvy. Žádný věci. Ježi. Aha. Tak na toho bacha, jo. Ten zraňuje. A hodně. Jo. I na podruhý zraňuje hodně. To se mi nelíbí. Ty trofil něco jiný, ty už teď dál. Nemám toho rado. Dělej. Haha, netrefil. Haha, netrefil. No, tak tady počkej, to se netrefíte asi. Ne. Tak, vemu si nejdřív, zkusíme teda bandáž. To pičit, sakra, jedna. Hufu. Ty, zlobíš. Nezlob. Tak, no, to jsem měl nechat navíc párky. Protože mi z toho hrábne. Ještě jsem idiot. Ale ještě mi z toho hrábne jako bonus. Hej. Ty, to vás proč demič, ne? Udělej to. Mně se to nelíbí prostě, jakým způsobem to hraješ, ty raketko jedna. Tak, je to správně. Hop. Vedle. No však ty se jednou trefí. Pak budu smutný. Ale jo, máme A+. Jsem chtěl, no, celou dobu. Zkusíme znovu teda a zkusíme i tu bandáž. Na to vyjde. Já jsem se chtěl podívat zblízka na značku té rakety. Abych mohl poslat výhružný dopis. Že se mi nelíbí její zbraně. No ty šmejdej, ne? Tak já vlastně už nemusím spěchat, a plus už mám. Bych prostě tě mohl jakoby pomalu, ale to já zase já neumím.
jsem to možná mohl spadnout dolů, jo, to už po druhý, jo, jsem to mohl spadnout dolů. A sakra, dobrý, jej, tak to bylo profi. Tak ono to přistane. Tak, no, hezký. Já jsem se tam netrefil do tý děrky, hnusný. Malinký tam. To už mám nadřený teda. To je moc pěkný. A ten zbytek ještě furt chybí nějak. Do! No, dola. Ne, to není láva, to je sůl. Do soli. Zrovna když se mi to povedlo nejdál. Vedle. Já vedle. No, tak se jenom vrátí. Zase, tak. A my bandáš? Ne! Ne! Kluci, s tebou odrazat až pejde! To no, nic, takže to bude hustý teda. No, ne, to jsem vlastně si vypasil, ano. No, ale dobře. Vy si vždycky vyberete lidi, kteří je takovou hůzkáka, která mě fakt jako lidi dokáže naštvat, ne? Jako, fakt lidi, jako, dávajte se na to bacha. Proč mi nevyskočil? Je to nějak učůra. Tak ty jsi spočkal teď teda. To ti řeknu, jako, teď jsi se počkal zrovna. Lej. Jo, ale měl jsem klíč, to je úspěch. Když se vemu, že bude třetí chapter. To mám dělat u těch ostatních. To bude nehratelný pro mě. Obzvláště s bandážema a puska. Já jsem teda říkal, jako, že se budu snažit, jo, ale co v mezích možností. Dolu! Hoho, bandáž. Cel. Tyjo, bych se nasmál, kdyby mi se mi vrátila spodem. Dobrý, po půl hodině hraní jsme to zvládli. Tak, 2, 4, 6, 7 bandáží, mám jich 11 celkem, to je správně. A máme tady bosíka, což je, to sami za chvíli zjistíte. Je takový krásný, je takový přítulný, každý ho zná. Tak. Nechápavě. Ne, tyhle jsou taky trubky, ale tohle jsou trubky. Dobrá, dobrá, boom. Tak, co to... Očičko, očička. A máme tady... Hodně velkýho, zlýho, hnědýho mýboje. To není moc mýboj, asi všichni chápete, co to je. Ano, vzhledem k tomu, že pan Fetus byl na velký, tak asi chápete, co se bude dít. Nebo dostate, co to je, ale závod. Což nějakej pomalej ty, jeden hnědej. A já jsem blbej a červený. No jo, aspoň si to pořádně cvičím. No tak ten má šanci, když budu umírat. Jsem chtěl říct rovně, že nemám moc šancí, ale... Koukám, že na mě, jo? Tak. Jo, ten je pomalej, jo, ale první stejně zmíně. Tak, myslím, že jsem tam rychlej. Hej. Jo, dobrý. Chvíli to trvalo, ale nakonec se to povedlo. Jsem první! Uhu, tato hora je moje. Bacha, kloužeš. Fuj, pak si umějí ruce mít boji. No. Má si cíli, jo. Tu bouli. Drž se, tě netrefil do ruky. Aha. No. Ahoj! To je strašný šmej, ten doktor Fetus.
To je hladé. To bylo dobrý, to jsem nečekal, já myslím, že něco zmašá, něco se stane. Mrzko vladaj. Tak, no a to je asi pro tenhle epizodu všechno. Protože v příští epizodě se podíváme do pekla. Který už bude teda ještě horší než tohle. To budu asi udělit na víc partů. Moc se bojím. A uvidíme se teda asi v příští epizodě, která se bude zabývat peklem. Tak jo, takže ode mě je to pro tenhle let's play všechno. Takže se mějte hezky. Uvidíme se u další části v našeho playthrough Super Meat Boy. A čau.